vláda dnes fakticky obnovila činnost Rady vlády pro udržitelný rozvoj. Tato Rada vlády pro udržitelný rozvoj by nově měla být strategickým nadrezortním poradním orgánem vlády. My jsme se rozhodli také, že transformujeme dosavadní poradní orgán NERV, který tady fungoval a který byl zásadně ekonomicky orientován do výboru, do ekonomického výboru této Rady vlády pro udržitelný rozvoj, a nabídneme současným členům NERVu, pokud budou mít zájem nadále s vládou spolupracovat v rámci té struktury Rady vlády pro udržitelný rozvoj, aby v této práci pokračovali. Ta Rada vlády pro udržitelný rozvoj by v zásadě měla mít jakousi koncepční roli, měla by řešit věci, které přesahují mandát, horizont jednotlivých ministerstev, a její zázemí bude vytvářet úřad vlády.